Takže čau. Dneska můžeme jak spawnout Lucia v OGKvkách. Musíte jít do rotating mapky. Tady. Bum, tady se dolů jít. Bum, bum, bum. Tady jdete dolů. Tady jdete sem. Sem. Máte tohle. Jo. A teďka se musíte dívat do rohu. Objem se nějak spawnuje. Já to ale nechci dělat, protože se bojím. To bude zatím všechno. A zatím čau.